Otázka. Milé Bubu, je pravda, že se pan premiér Zeman na vás naštval? Ota Waldman Radotín. Ano, je to pravda, ale my dva jsme v tom nevinně. Plnou odpovědnost za to nese redaktor Petr Vondráček z kapely Lokomotiva, zároveň hudební redaktor Rádia Bubu. My vám ho představíme. Vondráčku, pojď sem. Požádali jsme hudebního redaktora Vondráčka, aby v písničkovém pořadu Hrajeme politikům z lásky z posledních sil zahrál panu premiérovi Zemanovi nějakou písničku, která by ho povzbudila před sjezdem sociální demokracie, na kterém se loučí s funkcí předsedy. Petr Vondráček poslal panu premiérovi tuto píseň. Máš to za 20 dní, no tak nezabudni, čas sa kráti. Plynie ako voda, nech ti teda dodá odvahu. Vážení přátelé, ona opravdu hudební redakce Rádia Bubu je divná redakce. Ano, tak například minule ministru pro regionální rozvoj Petru Lachnitovi poté, co hodinu bezúspěšně vysvětloval svou bytovou koncepci v Kotli, Petr poslal píseň Petra Nováka. Byl jsem jen šašek a musel jsem se smát. Nech toho, prosím tě. Paní Petře Buzkové, když mazaně přijala místo předsedkyně pražské organizace sociální demokracie, protože tím má zaručeno, že se hladce i po příštích volbách dostane do parlamentu, Vondráček zahrál. Znám tak jednu z Davids, ta tam toho má nejvíc. Znám tak jednu z Davids, tak ta to tam teda má. Samozřejmě, tak to už jsme nevydrželi, hned jsme si Vondráčka pozvali na kobereček. Co to mělo znamenat? A on nám tvrdil, že chtěl jako naznačit, že paní Buzková to v hlavě má nejvíc. Tak to víš, že Vondráčku, zrovna tohle ti někdo bude věřit. Ale za úplnou provokaci považujeme to, jakou písničku Vondráček zahrál panu ministrovi zdravotnictví Fischerovi. V mládí jsem se učil hrobařem, jezdit s hlínou, jezdit s trakařem, kopat hroby byl můj ideál. A jako kdyby toho nebylo dost. Ministrovi průmyslu Grögerovi, který oznámil národu, že zachrání český průmysl velkým třeskem, jo? Pozor, to se teď jmenuje vesmírná prda. Já to viděl. Kolego. O tom hrají film, to je v kinech, já mám lístky. Ale prosím vás, to není o tom. To není o tom. Jsem už viděla. Na to nejdu. No. Ministrovi průmyslu Grögerovi, který oznámil národu, že zachrání český průmysl velkým třeskem. Tak to bude česká prda, asi. A to tím způsobem, že do něho nasype dalších 265 miliard korun, tak Petr poslal píseň Jiřího Schelingera. Jsem prý blázen jen, jsem prý blázen jen. Tady se možná Vondráček trochu inspiroval panem předsedou Klausem, který Grögerův velký třesk komentoval v televizi následovně. Já myslím, že to bude určitě velký třesk, pana Grögera, to se mi zdá jasné. Ovšem na pana předsedu Klause také došlo. Panu Klausovi a panu Zemanovi, kteří se sešli, aby jednali nad dalším osudem opoziční smlouvy, Vondráček zahrál. Dnes se sejdou u starýho Růžičky, to zas bude ráj pro blbý řečičky. I si poslanci a senátoři zvýšili finanční náhrady z 500 000 na 900 000 za každého poslance a senátora, tak jim Petr zahrál. Štěstí je tak krásná a ušlechtilá věc, ale prachy za ně nekoupíš.
Jen jednou bych snad mohl Vondráčka drobně pochválit. Všem politikům, kteří už 10 let se potulují po naší politické scéně a přelévají se ze strany do strany jako měňavky, poslal píseň Michala Davida. Non-stop, já chci žít non-stop a všem, co přijdou, mám chuť se smát. No ale v celku s redakcí Petra Vondráčka máme neustále potíže. Oni se mně zdají trošku teoreticky nepřipravení. Já nechci Vondráčka tady před vámi zkoušet, ale když ho tu máme, kontrolní otázka. Vondráčku jistě ví, že se blíží veliká výstava u příležitosti Mezinárodního dne zvířat. Česká republika tam taky posílá některé politické exponáty. Součástí je i výstava drobného ptactva, tam bude několik členů ODS. No ale já ti chci položit jednu otázku. Kterého zpěváka mají králíci nejraději? Neví nic. Králíci mají nejraději Bobka. Nazdar, pryč.